Ahoj, já vás vítám u dalšího videa a tentokrát je to další pokračování vypotřebovaných produktů a teda na dně. Tak úplně první věc, se kterou bych začala, než začnu ukazovat ty vypotřebované produkty, tak by se dalo říct, že budu mluvit o vypotřebovaných štětcích. To je totiž taková věc, kterou v poslední době jsem zkoumala na internetu a vzhledem k tomu, že mi přišla i nějaká reklamace na Sedonu, na Sigmu i na můj štětec tohohle charakteru a vzhledem k tomu, že kamarádce se tímhle přesně způsobem rozbil štětec Hakuro, tak jsem potom začala pátrat a říkala jsem si tak jako, jak dlouho ty štětce vydržejí a co se s nima dá dělat a napsala jsem i teda na výrobce, že jo, na Sigmu, na Sedonu a tak dále, čím to teda je. Já tady mám jednu Sigmu, protože nemám tady úplně všechno, ale asi bych to někde vyhrabala ten poškozený byl FP07 od Sedony a tohle to je F80 od Sigmy a od toho Hakura tam je to H51, myslím si, že od kamarádky. Já vám když tak možná, jestli to někde potom nafotím, tak vám tam možná hodím fotku, ale tak no, to vypadá všechno stejně, takže je to úplně jedno. Co se teda s těma štětcema stane? Většinou vždycky se stane to, že jakoby, já se takhle přiblížím, nevím, jestli to uvidíte, jestli to zaostří, že ten prostředek jakoby se dostane do prohlubně. Tady ty fousky okolo vlasy se dostanou jakoby takhle vejš. A v podstatě ten štětec začíná mít tvar takhle jakoby mističky, jo? To znamená, že takhle, když ho mám, ten štětec, tak on začíná být takhle, že ty kraje jsou jakoby vejš a ten prostředek je níž. No a já jsem si říkala, já teda musím říct, že tady mám všechny čtyři svoje štětce a mně se to nestalo jako s žádným, jo? Tak jako já nevím, ale samozřejmě asi třeba, když se ten štětec víc zatěžuje nebo tak, tak se to možná stane. Ale to jsem chtěla říct, já jsem potom jako pátrala, protože mě to samozřejmě zajímalo, čím to je. A jak jsem říkala, tak jsem teda psala dotazy. Bylo mi řečeno, že ten štětec, že to je jedna, která opotřebováním, že to je normálně jako běžným opotřebením a potom je to dalšíma věcma, které tohleto způsobujou. A o těch bych chtěla mluvit, protože jsou docela zajímavý, jo. Protože nakonec ono nejde ani tak, že o ten štětec samotný, ale hlavně jde potom i o ten obličej, protože mi napsali, že tohleto se stává, když s tím štětcem hodně tlačíte, když prostě děláte tohleto a hodně prostě tyhle takhle to tlačíte a tyhle štětiny jdou hodně jakoby okolo, když prostě velkou silou takhle na to tlačíte a děláte tohle na obličeji, tak prostě ty štětiny se jakoby rozprcnou do stran, když to tak řeknu lidově. Což dobře, zničíte štětec, jo, OK, ale teď si vemte, jaký tlak zbytečně jako vyvíjíte na ten obličej a na tu kůži. Já jsem se schválně na to právě ptala kamarádky taky, aby mi ukázala, jako, jakou silou na mě, jako ona prostě by použila roztírání make-upu. A můžu vám říct, že to bylo, že jsem prostě měla pocit, že mám jako tvář až skoro jakoby za uchem, jo. Je jasný, že každý má asi jakoby tu sílu nastavenou jinak a třeba úplně jinak nastavený práh bolesti, že jo, a takovýhle věci. Ale prostě tohle to mě fakt překvapilo, že ona docela jakoby poměrně relativně silou to fakt zapracovávala. A já jsem jí, a i prostě oční stíny a to, já jsem říkala, hele, ale teď se takhle strašně jako vytahuješ kůži zbytečně, teď prostě to je opravdu. Takže to mě jako překvapilo a potom teda jsem si říkala, možná by to mohlo být a potom, když jsem opravdu takhle psala na to, na ty výrobce, tak mi to jako potvrdili. A další věc, kterou to je, je to teda tím, že ty štětce jsou, prostě když schnou, takže se dostává hodně vody tadyhle dovnitř do té jakoby rukojeti, do toho kovového. A tím teda vlastně se rozpouští potom lepidlo a ty chlupy se začnou uvolňovat v podstatě a nedrží už tak dobře. A další věc, kterou tam psala ještě, a ta je strašně důležitá, a to já jsem vám i radila, ale ono je to super, ale je potřeba to dělat, ale je potřeba to dělat opravdu opatrně. U přírodních štětin, protože někomu se začínají u štěců lámat přírodní štětiny, což je tím, že jsou vysušený, že se lámou prostě v půlce, nepadají z toho, ale lámou se v půlce. A já jsem vám radila, abyste na to dali kondicionér, což je super trik, ale ten kondicionér v žádném případě, když ho vymejváte, nesmíte to vymejvat takhle štětec pod vodou, protože jakmile ten kondicionér něco se silikonama se dostane do tohohle, tak to šíleně rozpouští lepidlo. A to mi právě psali, že to je taky hrozný problém, že to fakt vevnitř rozpouští to lepidlo a že prostě potom ty štětiny můžou pelichat. Další věc je, že údajně i prostě časem to lepidlo jakoby sesychá, vysychá,
takže taky vlastně jakoby zmenšuje objem a ty štětiny taky můžou kvůli tomu vypadávat. Jinak jako právě já jsem se je ptala, jaký vypadávání u těch štěců je tak jako normální a mě říkala, že prostě jako to je normální, že samozřejmě to nesmí padat jako po nějakých velkých kusech, ale že prostě nějaký chupy vypadnou jako vždycky u všeho, což jsem asi vypozorovala taky, že v podstatě jakákoliv značka, tak jako já nevím, já zase za sebe musím říct, že jako tady s tím nemám problém, jako s nějakým vypadáváním chlupů, jo, ale asi jo, asi jako nějaký štětce, zvláště u těch přírodních štětin, samozřejmě něco vypadne, to je jasný. To se jako u clip-in vlasů, to jsem docela nedávno koukala na video od Nicole Guerrero, nevím, jak se jmenuje. A ta tam právě měla celý video tady o tom, že lidi strašně jako čekají, že ty vlasy jim vydrží prostě 10 let, krásný, furt stejný. A že prostě nepadají a tak dále, ale ty klipy prostě uvolňují se vlasy ze všech. Já jsem měla v ruce Foxylox, Luxihair, co jsem měla dál, Head Candy v ruce, ne, že bych je já nosila, ale prostě měla jsem to v ruce, že jo, nějak jsem se k tomu dostala a tak dále a úplně i prostě, co jsem takhle zkušenosti, že jo, od kamarádek a tak, tak prostě všechny ty klipy prostě jakoby padají, takže možná to je stejný s těma štětcema, že opravdu jako člověk nemůže čekat, že mu to vydrží prostě 100 let a jako co se budeme povídat, jako dneska je prostě všechno spotřební zboží, takže jako já si potřeba k tomu tímhle způsobem trochu přistupovat, no. Ale to mě právě, to jsem chtěla říct teda, že mě jako zaujalo ten vlastně ta věc, že teda tak moc některý lidi tlačí na ten štětec, že vlastně se tím jako jednak ničej pleť a jednak zkracují životnost toho štětce a potom teda pozor na ty silikony, na ty balzámy, na ten štětec a na to zatejkání té vody tady do toho. Já teďko bude i na e-shopu právě takový ten sunflower, ten sušič, kdy vlastně ta voda stejká takhle dolů, což je super, já si jeden taky nechám, protože faktem je, že jako když to sušíte takhle nebo i takhle, tak vlastně ta voda tam stejně prostě pořád je, no. Takže to je takové jenom na okraj jakoby štětcový problém, že je možný, že prostě pokud se vám stane tady to, tak jsou to teda bohužel tyhle ty důvody, takže jako buď to chce změnit péči, anebo prostě to chce třeba jakoby méně tlačit, anebo je ten štětec jako blbej. to je jasný, to jsou všechny tři možnosti. Tak a teďko se vrháme teda, to jsme udělali jakoby vypotřebovaný štětce a teď se vrháme úplně na vypotřebovanou kosmetiku. Tak já teda asi začnu tadyhle takovýma těma menšíma věcma a začnu úplně jednou věcí nebo dvěma, což jsou teda z dekorativní kosmetiky, což u mě nebejvá úplně zvykem, abych až tak vypotřebovávala, ale mám tady tušku od Maybelline, no já říkám tušku, ona je to teda pahyl, jo, koukněte se už na to, ale byl to Maybelline Brow Sharper, myslím si, že, nebo tak nějak, Brow Sharper, myslím si, že jo. A tato byla v odstínu nějakým hnědým, deep brown, a byla úplně skvělá. Ta tuška na jedné straně teda, a ještě mrchy nedávají toho úplně do konce, protože koukněte se, že tam zbyl docela špaček a už tam jako není tuha. A na druhé straně byl takhle prostě kartáček, což bylo super, protože jsem normálně krásnou barvu, to hlavně mělo k mému obočí, krásně jsem takhle udělala, rozčesala, super, mě to dobře drželo. Takže určitě Brow Sharper od Maybelline doporučuji. Jinak já jsem strašně ráda, že tohle video dělám, protože už jsem měla normálně jako úplnou zaplavenou krabičkama, jo. Tak a potom tady mám od Dermacolu Satin Base, bázi teda tuhle normálně klasicky velkou, což je moje oblíbená báze pod make-up, já mám suší pleť a už jako začínají vrásky, takže opravdu tohle to je pro mě skvělý, připraví to, já bez báze vůbec jako make-up nenosím, protože to potom mi hrozně vysušuje, leze do poru, ale tohle dávám pod každý make-up, je skvělá ta báze, určitě doporučuju a už mám pořízenou další, i tu Pearl mám, takže jednoznačně pro mě favorit. Ale vím, že úplně každému to vyhovuje a na masnou pleť to asi moc jako nebude. Tak a potom tady mám úplně skvělej balzám na rty od firmy Bione, je to balzám na rty Cannabis, hojivý a regenerační olej z konopí karité. A to je teda balzám, který stojí nějakých 56 korun, tady koukám, a je to balzám, který jsem vám ukazovala už prostě xkrát, fakt xkrát. Tohle už je moje snad, já nevím, jestli čtvrtá, pátá krabička, nevím, ale ten balzám je skvělý, obsahuje UV filtr, vitamin E, působí jako prevence proti oparům, což fakt můžu potvrdit, že i ten opar, když prostě potom ta pusa, líp se to holí tady s tím. Je hezky hydratační, je měkký, krásně prostě i v zimě se s ním natře, tedy, že máte v kabelce. Já tenhle balzám úplně miluju a určitě všema 10 ho doporučuji, je trošičku těžší ho sehnat, protože je, buď to je teda v malých drogerkách, nebo teda na internetu, ale je fakt skvělý určitě, jestli máte prostě třeba popraskaný ty opary, citlivý ty, tak se ho kupte.
Tak a potom tady mám dva vypotřebované krémy, které jsou taky skvělý. Jedním z nich je teda krém Sensibio Rich od Bioderma, který teda vypadá takhle, už jsem vám ho taky ukazovala, a to je teda krém hydratační na citlivou pleť. Je to krém, který já jsem začala používat, když jsem, to jsem vám taky už říkala, že jsem nějaký problém s pletí, že jsem prostě nějak spala u mamky a ona tam má takový jakoby suchý vzduch v tom paneláku a prostě nějak jako to bylo takový, že já jsem alergická na prach a to a prostě jsem se ráno probudila, měla jsem úplně jakoby oteklý oči, odlečej červenou pleť. A pak normálně začaly pálit úplně všechny krémy, co mám doma, jak jsem to měla prostě rozdrážděný tu pleť, tak to bylo úplně šílený. Takže jsem sáhla po týhle Sensibio Rich a musím říct, že tam mi dala tu pleť docela jako do pořádku, že to nepálilo, že opravdu krásně se mi ta pleť jako tady s tím uzdravila a je skvělý ten krém i kolem očí, hydratační, nedráždí vůbec. Já nevím, jestli je hypoalergenní, ale mám takový pocit, že má ta Bioderma má skoro všechno hypoalergenní, ale každopádně jako je fakt úplně nedráždivý, neparfémovaný, prostě úžasnej, krásně ta pleť hladká, hydratovaná, fakt super, určitě to není taky moje poslední balení. Tak a potom tady mám od Žahy přírodní krém oliva pod oči a to je teda krém tedy oční, který jsem dávala na oční víčka i vlastně pod oko a je to krém teda, který říkám prostě hydratační, tady píšou ještě účinně vyhlazuje pokožku a jemné vrásky, zmenšuje známky únavy. No, zmenšuje známky únavy, to úplně nevím, ale jako faktem je, že hydratuje moc hezky, byl takovej ne úplně hutný jako třeba ta koza, ale zase ne takový ten řidší, jako je ten vitaminový. Takový něco mezi a fakt skvělý. Krásně hydratuje oční okolí, já mám problém s očima, mám je docela citlivý, nedráždivý, příjemný, skvělý oční krém. Žaja má skvělý oční krémy, fakt se na ně koukněte za nějakých 70-80 korun nebo tak nějak. Super, určitě doporučuji, 15 ml. Tak a potom se tady vrhnu na takový větší věci. A to tady mám teda takhle. No, jde to narovnat. To tady mám takhle něco málo od Baleje a tohle to jsou zrovna pěny do koupele. Já totiž v poslední době jsem se zvykla jako relaxovat ve vaně, napustit se trochu vanu, i když máme teda jakoby docela málo vody, protože máme studně a prostě jsme nějak na skále, máme docela málo vody, ale fakt jako taková relaxační koupel, když máte nějaký stresy a tohle, tak je to úplně super. Takže na tom já teďko docela jakoby jedu, můžu říct. Takže jsem si koupila i nějaký pěny do koupele. Tohle to je pěna do koupele, to mi koupil manžel už další. Alejová pěna do koupele exotická vanilka s mandlovým olejem pro počívačí pokožce sametovou hebkost. Jemná vůně vanilky uvolní vaše smysly. Vypadá to teda takhle a je to normálně vanilková pěna do koupele. Nepění to nějak extrémně, ale faktem je, že ta pěna je taková jakoby sametová, hutná, že to není taková ta vysušující pěna, ale že opravdu tady po té koupele tu pleť skoro nemusím ani mazat, jo, takže to je super. Voní nádherně a určitě bych doporučila. No a potom tady mám ještě jednu věc, která je ještě úplně jako úžasná, i když bych řekla, že to o trošičku méně pění než tady ta vanilka. A to je Balela Kräuterbad Lavender mit Lavender Elm. A to je teda bylinná koupel s levandulovým olejem. Jemná čistící bylinná koupel svěco se hodnotným levandulovým olejem uvolňuje, skledňuje a dodává tělu zotavující koupelový účinek. Musím souhlasit. Tady píšou pH neutrální pokožce ještě 2 až 3 závěry nalijte do vany. Je to skvělý tenhle levandulová pěna. Nádherně to voní, prostě je příjemná i se mi líbí ta flaška. Jestli scháníte nějakou pěnu, a teda bych se musela zeptat manžela, kolik to stojí, ale oni ty pěny nejsou nějak od Baleje drahý, že to znáte. Takže je úžasná a mám jí strašně ráda, zase určitě budu kupovat další balení. Takže tyhle ty věci od Baleje do koupele určitě doporučuji. Tak a potom tady mám vypotřebovaný sprcháč od Baleje, Diamantn Traum Duše, limitovaná edice to byla, vypadá teda takhle. Abych vám řekla pravdu, já si vůbec už nepamatuju, jak to vonělo, ale vím, že to bylo takový docela hezký, taková vánoční vůně, taková, jakoby mě to připadá taková vůně takovýho zimního, jakoby čerstvě napadanýho sněhu. Jo, tak jako sice teď už je jaro, že jo, ale taky prostě to bylo fakt hezký a já mám i sprcháče Balá ráda a jako celkem nic prostě zvláštního dalšího tady k tomu asi nemůžu říct. Prostě normální sprcháče, ale byl fajn.
Tak, potom tady mám vypotřebované lak na vlasy z Heidi Klum, Heidi's Heat Style, 4 Ultra Strong Hairspray od Taftu, Schwarzkopf. Ten vypadal teda takhle, nebo vypadá takhle, ale už tam nic není. Je to teda dokonalé dokončení účesu vytvořeného fárem či žehličkou, 85% menší lámavost vlasů, bez slepení, nezanechává zbytky a snadno se vyčesává. Aplikujte ze vzdálenosti 30 cm. A já teda jakoby nevím, jestli... Když je to heat style, tak asi to ještě potom může být klidně jako, že přejetý žehličkou nebo něčím, nevím, asi jo. Ale musím říct, že to byla teda 4 a že to drželo docela dobře a píšou tady, že to neslepuje, mě to teda trochu slepovalo. Skoro jako každý lak, ale ta fixace jako byla docela dobrá. Jinak prostě, já nevím, já ty laky na vlasy nějak moc neřeším, teďko mám nějaký z Lidlu a jeden od L'Oréalu, ale jako mě to připadá tak nějak všecko hodně podobný, takže jako nic zvláštního asi, co byste potřebovali vědět, prostě jako lak na vlasy, no. Tak, a potom tady mám, tak teď jsem dobře, potom tady mám vypotřebovaný odlakovač. Docela často se mě totiž ptáte na odlakování nehtů. Tak já teda strašně ráda používám od Sally Hansen Salon Formula Safe for Sensitive and Artificial Nails. Jsou to teda profesionální odlakovač pro citlivé umělé nehty s vitaminem E a heřmánkem, obsahuje pro vitamin B5, vitamin E a heřmánek, to jsem říkala. Tyhle ty odlakovače od Sally Hansen jsou super, já je mám fakt strašně ráda, protože na rozdíl od jiných odlakovačů mi připadá, že tolik nevysušují nehty. Takže já teda teďko mám od toho Bourjois, používám už asi 2 měsíce a zatím musím říct, že dobrý, takový ten, co jsem vám ukazovala na bloku, jak se do toho srkají prsty s tou houbičkou. Ale tenhle ten je super, ten si kupuju prostě už roky v DMku. Takže určitě bych ho doporučovala, nevysušuje a nelámu se totiž po něm tolik nehty. Tak a potom tady mám další věc. A to je vypotřebovaný mlíko od Mixy a je to teda 10% Moisture Glycerin and Oat Milk Formula Under Medical Supervision. Body Balm. Tak a je to teda Mixa, citlivá pleť, má právo na účinnou péči, to teda mluvím jak reklama, ale je to každopádně teda mlíko na suchou a citlivou pleť, promašťující regenerační, obohacené a účinné složky poskytující hloubkovou úlevu, živu regeneraci, extrémně vysušené pokožce, která snadno praská a bolí. Tak to já zase úplně jako nemám, ale je fakt, že já mám celkově suchou pleť, ještě je to hypoalergenní, paraben free, alkohol free. Takhle teda vypadá ta Mixa, to mlíko. Má to pumpičku a má obsah 400 ml, což je docela dost. Zase opět úplně přesně nevím tu cenu a mám takový pocit, že to stálo něco přes 100. A musím říct, že bylo skvělý tohle mlíko. Asi já mám třeba ráda tělový mlíka od Bale, je takový to pro suchou pleť a pro tu starší pleť. Myslím si, že má modrý obal a takový vínový. Ale tohle bylo super taky. A určitě tohle to znova se pořídím, protože bylo fakt skvělý. Bylo fakt skvělý, asi možná jedno z nejlepších tělových mlík, co jsem zkusila, protože ta pokožka po něm byla fakt vláčná. Dobře se to jakoby i vsakovalo, sice samozřejmě jak je to hutnější, jakoby když je to pro hodně suchou pleť, tak trochu díl než jako nějaký lehký mlíko. Ale opravdu, kdo třeba máte problémy se suchou pletí, zralější pleť, tak určitě tohle zkuste, protože ta Mixa fakt byla dobrá. A bych řekla, že to jakoby, já třeba, že jsem si mazala celé tělo a připadá mi, že to i jako zpevňuje trošičku jako kůži na prsu, nevím, jestli se mi to zdálo, nebo jestli zrovna jsem měla nafouklý, nevím, prsa před menstruací, ale fakt mi to přišlo takový, jako že opravdu to i tak jako, ta kůže taková vláčnější, zpevněná, hydratovaná, fakt se mi moc líbilo. Tak a další věc, kterou tady mám, tak je vypotřebovaný od L'Oréalu Skin Perfection 3-v-1 micelární voda, tato. Musím říct, že ta micelárka docela rychle ubejvala, ale musím říct, že solidně odličovala. Nějaký gelový linky, vodě odolný make-up s tím teda nešel na očích úplně dobře. Vodě odolný mocné, ty gelový linky jako jo, ale furt tam to zůstávalo, takže to spíš trošku s tím člověk dře. Ale jinak jako na dolíčení a vyčištění pleti naprosto skvělá věc. Určitě bych ji doporučila, myslím si, že taky hypoalergenní, přesně tak. Pro suchou pokožku a citlivou a fakt byla skvělá. 200 ml, nevím přesně kolik stojí, ale když tak mrkněte na moje video o micelárkách, kde o ní se teda jakoby hovořím víc, jestli vás tato micelární voda zajímá, ale myslím si, že teďko tam mám na otestování novou garniérku, tak jsem na ní zvědavá, ale myslím si, že tato L'Oréalka fakt jako dobrá a můžu ji pochválit a určitě, jestli scháníte z drogérky nějakou micelárku, tak po ní mrkněte, je dobrá. Tak a úplně poslední věc, kterou tady mám, už jste určitě strašně rádi, že jo, protože já v poslední době nějak jedu v dlouhých videích, ale ono se to nedá rychleji říct.
tak je osí, nebo ozí, teda se to má říkat, ale osí 3 minute miracle, liši slong a liši slong šampon. Tyhle ty dvě teda věci, které jsem vypotřebovala, musím teda říct, že já jako osímány jsem, nemůžu říct, že bych podlehla, ale samozřejmě jsem to chtěla zkusit. A na to, že to jsou normálně prostě taky obyčejní zase věci z drogerky, tak to není špatný, musím říct, že mi to vyhovuje. Mám tam ještě 8 volume řadu a musím říct, že tato liši slong mi přišla jakoby lepší. I když je to hodně podobně, ale potom ve výsledku bych řekla, že tohle je lepší, protože ten klasický 3-minutový nějaký ten miracle, tak ten mi přišel, že je takový víc jakoby tekutej než tady to, že je méně vyživující. A stejně tak i ten šampon mi přišel na ty dlouhý vlasy, tenhle ten fakt jako přece jenom, když jsem to dodělala lepší. Takže když se budu pořizovat, tak určitě se budu pořizovat zase tady tenhle ten Liši Slong, ten klasický 3 Minute Miracle asi ne, a ani asi ten ne 8 volume, ale tady tohle 100. Jinak jako říkám, vlasy potom nemám vysušený, nemastěj se mi dřív, jsou docela hydratovaný, je to taková klasika, není to vůbec žádný zázrak, není to určitě pro lidi, kteří mají hodně poškozený vlasy, protože tam si myslím, že to stačit nebude, takový velký vyživující účinek to nemá, ale jako špatný to není, prostě šampon z drogerie za já nevím 140 korun a to asi 170, tady tohle 100. Nebo 149, 179, v DM-ku to prodávají, myslím si, že to můžete zkusit, jako fakt docela mi to vyhovuje, nic proti tomu nemám, ale není to, že bys toho seděla zase na věty. Tak, to by bylo úplně všechno, koukám, že jsem to ještě zvládla relativně rychle, takže já vám přeju krásný den a budu se na vás těšit u dalšího videa. Ahoj!